Obrnice zažili velkou slávu. V sobotu 15. září proběhly v pořadí 6. obrnické slavnosti. Navíc bylo oslaveno 730 let od vzniku obce. Ten, kdo na staré fotbalové hřiště v sobotu zavítal, rozhodně litovat nemusel. Připraven byl bohatý program, jak ten kulturní, tak ale i ten doprovodný. Pro děti byly připraveny zdarma skákací hrady, kde bylo neustále plno. Velký zájem, jak je vidět i podle zástupu dětí, byl u místa, kde se malovalo na obličej. A to samé platilo u řetízkového kolotoče, který po celý den vozil ty nejmenší, pro které byla připravena i mašinka z vláčky. Ta se též těšila velkému zástupu rozradostněných dětí. Ti starší zase mohli vyzkoušet své řidičské umění na čtyřkolkách a program byl připraven také pro dospělé. Ti se mohli podívat na připravenou výstavu o historii Obrnic a zájem o ní byl velký. Zaujaly mě starý budovy, co tady byly, protože jsem tady vyrostla, zazpomínali jsme, kde jsme si jako děti hráli. No tak ty staré fotky ze školy, no a ty budovy. Zpět ale k bohatému kulturnímu programu. Ti, kdo přišli, se mohli těšit na velké hvězdy. Jednou z nich byl známý zpěvák Stanislav Hložek. Ten publikum dostal do varu, nechyběly známé písně a dobrá nálada se tak přenášela na každého. Lidi jsou úžasní, lidi jsou v pohodě, no, akorát jsem trošku měl problém se zvukem, ale za to já nemůžu, ale lidi zpívali se mnou a o to šlo. Jak je vidět, ty vaše písničky prostě už spoustu let letí a letět budou asi i nadále, lidi si je zpívali na hlas. Co vy na to, že vlastně se ty vaše písničky takhle i nadále drží? Co si může zpěvák víc přát, než to, že zpívá písničky, které všichni znají? To je prostě to, zaplať pámu, tam děkuji nahoře. Spokojenost průběhem celých slavností bylo i vedení Obrnic. Starostka Drahomíra Miklošová byla zejména potěšena tím, že se podařila s přípravou propojit obyvatele Obrnic a výborný výsledek se dostavil. Lidé pochopili, že je to, čím více se organizačně spojíme, čím více přiložíme ruku k dílu, tím více lidé rádi přijdou a ten efekt je potom na tom, že ty lidé spolu komunikují, spolu dokáží žít, spolu mluvit, potkávat se a to je hrozně důležité. Jsme spojili to, že ty neziskovky a ty různé organizace, jako jsou myslivci, duhovka, sportovci, hasiči, jsme je dali dohromady. Oni se dali dohromady s námi, takže teď spolupracujeme a vlastně je to tady vidět. Když už bylo zmíněno občerstvení, tak u něj můžeme chvilku i zůstat. K dostání byly zmíněné koláčky, nechyběla tradiční klobása a také se vařilo právě v této polní kuchyni. Ta je pýchou obrnických hasičů. Tentokrát se podával kančí guláš. No s touto kuchyní už my jezdíme vlastně tak od 93. roku. Jako hasiči zásobujeme veškeré soutěže a podobně, které se organizují na Mosteckém okrese. Podáváme vždy na těchto slavnostích kančí guláš, to už je taková naše ta tradice. Od jídla zpět ke zpěvu, tanci a zábavě. Stanislav Hložek návštěvníky obrnických slavností hodně rozparádil a po něm na scénu přišla další známá tvář. Populární bavič, imitátor a zpěvák Vladimír Hron. Obloha se s přibývajícím časem zatahovala, ale žádný déšť se naštěstí nekonal a posetnění přišla na řadu závěrečná tečka celých obrnických slavností. Tou byla ohnivá show. Ta udělala tu nejlepší možnou tečku za celými slavnostmi, které se v Obrnicích vydařily na jedničku. A už nyní se začínají přípravy na pořadí 7. slavnosti, které proběhnou v roce 2013.